Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás naživo u dnešních aktualit na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu. Přeju vám krásný den. Vláda Petra Fialy rozhodla o snížení spotřební daně na naftu a benzín jenom o 1,5 koruny na litr, o korunu 50. Přitom z litru benzínu se nyní odvádí státu daň 12,84 korun a u nafty 9,95 korun. A DPH je k tomu ještě navíc 21%. Zdanění tak tvoří zhruba polovinu ceny nafty a benzínu. Snížení o korunu 50 je opravdu výsměch občanům. Autodopravci požadovali snížení daně alespoň o 5 korun. Ostatní vlády Evropy svým občanům pomáhají a přijímají plošná řešení, která skutečně přináší zlevnění. Ale vláda Petra Fialy z ODS na naše občany úplně kašle. Připomínám, že v Maďarsku vlastenecká vláda Viktora Orbána zastropovala cenu benzínu přibližně na 33 korunách na litr. Natural 95 teď v České republice stojí například na benzínce Shell 44,50. Vláda Petra Fialy, tedy koalice ODS, STAN, KDU, ČSL, Pirátů a TOP 09, neřeší ani drahé potraviny, ani drahé energie, ani bydlení, protože nepřijímá žádná plošná opatření, která by tyto základní komodity zlevnila všem občanům České republiky. Na rozdíl od okolních zemí v Evropě. Podle našeho hnutí SPD je krátkodobým řešením zdražování snížení daní či zastropování cen na energie a pohonné hmoty a základní potraviny, což například provádí vlastenecké vlády Polska a Maďarska, zatímco vláda Petra Fialy to odmítá. Výsledkem je, že čeští občané jdou samozřejmě nakupovat do Polska, protože je tam levněji. Mají tam i levnější potraviny, i levnější pohonné hmoty. Systémovým řešením extrémního zdražování je podle našeho názoru, názoru SPD, odstoupit od toho šíleného plánu Evropské unie s názvem Green Deal, neboli Zelený úděl, a také odstoupit od systému Evropské unie o obchodování s emisními povolenkami, který extrémně zdražuje cenu elektrické energie pro naše občany. A také přestat vyvážet naši elektřinu nad nadnárodní burzy. Je zároveň potřeba zajistit energetickou a potravinovou soběstačnost v základních potravinách, které lze produkovat na území České republiky. A dostavit nové bloky jaderných elektráren v Dukovanech a Temelíně a zajistit strategické zásoby plynu. Podle hnutí SPD je zajištění energetické a potravinové bezpečnosti, levné elektřiny a dostatku levných energetických zdrojů a levných potravin jedním ze základních pilířů suverenity, svobody a prosperity naší země. A musím říct, že situace už je opravdu za hranou, protože v České republice je 40% nárůst nových exekucí ve srovnání se situací před půl rokem, protože vláda Petra Fialy nic pro občany nedělá, aby jim pomohla se zdražováním. Na rozdíl, a znova to zdůrazním, na rozdíl od všech okolních zemí kolem České republiky. Doslova všech. Všechny země v našem okolí přijmuly už vlády, už od února dokonce, nějaká plošná řešení. Tahle ta vláda je opravdu šílená. Vůbec nemyslí na naše občany. Pojďme k druhému tématu. Před chvílí skončila ve sněmovně mimořádná schůze, kterou jsme svolali na základě iniciativy SPD ohledně politického podnikání místo předsedy hnutí STAN a europoslance Stanislava Polčáka, který, jak víte, tak si řekl o 8 milionů korun, o provizi 8 milionů korun z veřejných peněz za prosazení zákona ve sněmovně, v parlamentu. A k tomu si navíc účtoval 47 tisíc za hodinu za setkání s poslanci jiných stran i s poslanci SPD. Nic takového nám tady před hlasováním o tom zákonu neřekl. Jedná se o ten zákon na odškodnění obcím v souvislosti s výbuchy ve Vrběticích. My jsme pro ten zákon hlasovali, protože jsme chtěli, aby občané dostali nějaké odškodnění za ty poničené domy a tak podobně. Ale pan Polčák a hnutí STAN nám tady vůbec neřeklo, že
po té, co se ten zákon prosadí, takže mají už domluvenou provizi, že budou chtít provizi z veřejných peněz 8 milionů korun a že si účtovali takové částky. No a výsledkem té dnešní schůze je, že vládní pětikoalice odmítla schválit program této mimořádné schůze, takže jsme to vůbec nemohli dostatečně diskutovat a nedošlo tady k žádnému vysvětlení, v podstatě k žádnému vysvětlení a odpovědi na otázky ze strany Víta Rakušana, předsedy hnutí STAN. A premiér Petr Fiala, ten radši ani na tu schůzi nepřišel, aby nemusel na nic odpovídat. Takže, ale dozvěděli jsme se, že Vít Rakušan, předseda hnutí STAN, nevyzve Stanislava Polčáka k rezignaci na funkci europoslance a Vít Rakušan ani nepředloží a nepožádá Stanislava Polčáka o předložení seznamu všech veřejných zakázek, který Stanislav Polčák a jeho advokátní kancelář má s obcemi, městy a tak dále po celé republice za dobu, co je poslancem, abychom věděli, kolik desítek či 100 milionů si fakturoval z veřejných peněz za lobování za různé věci tady v parlamentu a tak podobně a kolik 10 tisíců za hodinu si účtoval třeba za setkání s jinými poslanci a podobně z veřejných peněz. Je to šílený, je to úplně šílený, musím říct, a já jsem tu věnoval už řadu videí dneska, takže už jenom krátce. Já vám řeknu, jak to tady dneska okomentovali, tuto kauzu, tuto jednu z mnoha kauz hnutí STAN, mnoha finančních skandálů členů hnutí STAN, vedení hnutí STAN. Vít Rakušan tady ohledně této kauzy řekl a tak toto omlouval a zlehčoval. Cituju. Doba, kdy střet zájmu jako takový byl politickým tématem, nikdy neodstupím a podobně, ta je pryč. Konec citátu Víta Rakušana, ministra vnitra, prvního vicepremiéra a předsedy hnutí STAN. No a místopředsedkyně sněmovny za hnutí STAN, poslankyně Věra Kovářová, tak tomu zase řekla, cituju. Tady máme mluvit o něčem, co hnutí ANO a SPD nazývají kauzou Polčák, ale co žádnou velkou kauzou není. Konec citátu. Takže takto se vládní představitelé staví k tomu, že si jejich kolega z nejužšího vedení vládního STAN řekl a fakturoval si 8-milionovou provizi za prosazení zákona ve sněmovně. Pro ně jim to připadá evidentně normální, je to u nich běžné. Asi. A že si účtoval 47 tisíc korun za hodinu za setkání s poslanci jiných stran. Navíc se tady proláklo, že on si za tu stejnou schůzku účtoval ve fakturách najednou i dalším obcím, pro které domlouval nebo které dostali to odškodnění. To znamená, těch obcí bylo pět na tom Zlínsku, takže jsem se tady ptal Víta Rakušana. Takže to vypadá, že si účtoval dokonce za tu stejnou schůzku za hodinu 5x47 tisíc, to znamená 235 tisíc korun za hodinu z veřejných peněz. A opět tato otázka zůstala nezodpovězená. Ale z těch výkazů, co jsou tady předloženy, je zcela zřejmé, že minimálně ve dvou obcích, že si účtoval za stejnou schůzku najednou peníze. To je úplně šílený. A já si myslím, že opravdu hnutí STAN by mělo odejít z vlády, ale premiér Fiala na opakované výzvy mlčí. Ani jednou se k těmto kauzám hnutí STAN nevyjádřil a srká hlavu do písku a není schopen toto jednání odsoudit. Je to opravdu neuvěřitelná vláda. Navíc všechno se zdražuje, lidem se žije hůř a hůř, protože mají čím dál méně peněz. A do toho, když občané vidí, že členové vládních stran takovýmto způsobem dojí státní rozpočet, to je úplně neuvěřitelný. A ještě to tady obhajují. Pojďme k poslednímu dnešnímu tématu. Prosáklo, a je to dnešní informace, že ministr práce a sociálních věcí a předseda KDU-ČSL Marian Jurečka zneužívá ministerstvo práce a sociálních věcí pro vnitrostranickou činnost. Takže já tady mám pozvánku, kterou se můžete všichni se podívat, i si dohledat na Facebooku například.
kdy ministr Marian Jurečka zve pod hlavičkou a přímo pod názvem Ministerstva práce a sociálních věcí, který platíte vy všichni, všichni občané, platí ze svých daní to ministerstvo, tak jeho činnost, tak zve na diskuzi do Ústí nad Labem, ale zároveň tady píše, že se účastnit bude i kandidát na primátora Ústí nad Labem za KDU-ČSL Zbyněk Novák. Takže ministr práce sociálních věcí a předseda KDU-ČSL přímo zneužívá ministerstvo vnitra za vaše peníze, za peníze všech občanů, a drtivá většina občanů vůbec lidovce nevolí. Dokonce tuším, že mají preference asi 3% nebo 3,5% jenom. Tak zneužívá ministerstvo a veřejné peníze pro propagaci vlastní strany a pro činnost vlastní strany. Já vůbec nechápu tu drzost těchto vládních představitelů, kdy on za peníze ministerstva, tady je přímo je to profil ministerstva, a pod záštitou ministerstva, tak tam bude dělat volební kampaň, předvolební kampaň kandidát KDU-ČSL v podzimních komunálních volbách. Já si myslím, že už je to opravdu, že už toho je opravdu dost. Že už toho je dost. A navíc teda k smíchu to není, ale neuvěřitelný je taky, co tam bude, to jsem zvědavý, co tam bude prezentovat zase za nějaký lži svoje. Protože tématem má být situace kolem nepřizpůsobivých, nebo obchod s chudobou, jak na vyloučené lokality. Ale teď právě lidovci tady blokujou celou dobu i v minulém období zákon SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Je to úplně neuvěřitelný, takže on samozřejmě to dělá vykutáleně pod tímto jakoby atraktivním tématem. On přijede do Ústí nad Labem, udělá si tam pod hlavičkou ministra práce sociálních věcí v podstatě zdarma pro lidovce kampaň za vaše peníze. Jo? I kandidát lidovců na primátora zneužije platformu ministerstva práce sociálních věcí. To je úplně nepřípustné. A vlastně on sám tam bude něco vykládat, přitom byste všichni víme, a kdo sledujete tuhletu situaci tady několik let, i u mě na sítích a v politice, tak právě lidovci a piráti jsou ti, kteří tady celou dobu blokují ten zákon na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. A naposledy, jak víte, ho zamítli nám SPD ve sněmovně před 14 dny. Ho odmítli. Hlasovalo se tady o tom. A odmítli tento návrh zákona z pera SPD opět na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Takže právě v Ústí nad Labem a v okolí občané trpí kvůli tomuhletomu člověku, jako je ministr práce sociálních věcí a předseda KDU-ČSL Marian Jurečka, který sám žádný návrh nemá. Dokonce jejich poslanec Čižinský, lidovecký poslanec v minulém volebním období spolu s Piráty, tento zákon zablokoval. To znamená, dál občané v Ústeckém kraji i v jiných mnoha lokalitách v České republice trpí kvůli přesně tomuhletomu člověku, jako jo, kvůli lidovcům, Pirátům a těmhletěm stranám, jako, který to tady zablokovali, takže ten zákon nevstoupil v platnost a už to bylo před posledním třetím čtením, před posledním hlasováním ve sněmovně. To je ten zákon, jako připravila naše poslankyně Lucie Šafránková. Je tam 70 změn. A teď ještě jde zneužívat ministerstvo a věšit tam bulíky na nos. No, takže to jsem vám chtěl říct, jaká je tady situace ve sněmovně. Není to růžové, ale my za SPD budeme bojovat dál. Budeme bojovat za vás, za slušné občany a nevzdáme to, budeme bojovat až do konce, abychom prostě zlepšovali životy. Budeme bojovat za to, aby všichni slušní občané v České republice měli lepší životy. Takže mějte se hezky, držme spolu, ať se daří a těším se s vámi zase brzo na viděnou na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu.